Jaro letos začne 20. března ve 22 hodin a 24 minut. Blokové čištění města však začne už 20. března dopoledne. Ano, pravidelný velký jarní úklid města začne v pondělí 20. března a vlastně potrvá až do 5. května. Ten týdenní rozpis, nebo celý rozpis, celou tabulku lidé najdou na městském webu v sekci Informace pro občany, kde je vlastně napsáno, který den se bude čistit která ulice. Samozřejmě to zjistí také na své ulici, kde minimálně týden předem už musí být umístěny dopravní značky právě s datumem, s termínem, kdy se tahle ulice bude čistit a kdy je tedy nutné odparkovat svoje auto. Tímhle žádáme lidi, aby odparkovali svoje auta, vyhnou se tak potom poplatkům za odtahy aut a dalším nepříjemnostem. Pokud včas neodstraním vozidlo, kolik mě to bude stát? Takže za nedokončený odtah, to znamená, když stihnete vyběhnout z bytu a zastavit odtahovou službu, tak je to 1500 korun. Když se odtah dokončí, tak je to 3000 korun a 5000 zaplatí ten, kdo si auto navíc nechá ještě vrátit na své místo. A pokud to auto nechám v tom odtahu déle, platím 200 korun denně, je to tak? Ano, je tam ještě potom poplatek vlastně za parkovné a to je 200 korun denně.